začneme se u toho lese a půjdeme okolo té cesty, kam kde řídí Mercedes-Benz. Tam se i střetneme se Fotrem a půjdeme s Maxem a s můj bro po lese a uvidíme jedného a druhýho vtáka a potom půjdeme okolo. Tam prostě bude velký tábor, veľa lidí a tam je ještě u toho nějaký je druhý řek a prostě tam si už najdeme nějaký ty věci. Samozřejmě máme na sobě šlapky a máme nějakou tu mikinu a prostě máme plato. Tam je ta jedna druhá a ta druhá věc, ale ta třetí je jo. A prostě jestli takhle zase pokračujeme, půjdeme okolo toho táboře a tam zase si napad a točíme nějaký tu jeden a druhý track a prostě tam si natočíme nějaký ten track a prostě půjdeme tam okolo a natočíme ten jeden track a potom si užíváme tam ten život a uvidíme ten prostě tu přírodu, tu krásnou, Tady ten beat je pro mě hardcore, jako být v tom táboře, protože v táboře já být nemusím být, já jsem tady raději z Kary, Já to si rád, že zase s Davisem a prostě tam máme strašně veľa tašek a tam půjdeme okolo s nějakými tým taškami, a potom uvidíme hodně kytek, hodně stromů, hodně lidí, hodně psov a hodně tábořů. Prostě tam se možná vykopeme nebo nevím co, prostě jsme naoblíkaný úplně chilli, milí. Easy peasy, tahle ta cesta do života, prostě nepotřebujeme žádný i stres a máme hlavy prostě prázdný a plný zážitkami, prostě po tom lese tam musíme jíst. Můj bro, si chceme jednu tu, alebo tu druhou věc, co tam má v tom batuhu, ale nevím, co má být a prostě oblečeme si nějak chilli, milí, uděláme tu party, v tom lese uděláme party, uděláme to druhý a tu druhý věc, pro Maxe uděláme nějakou ten potok. A můj bro je ten nejlepší a uvidíme, co se stane a uvidíme, jako bude život.